krásný den. Z Brusu nový díl krajského magazínu jsme tentokrát věnovali dvěma velmi aktuálním tématům. Nejdříve se zaměříme na silnice v okolí Rádelského mlýna. Několik z nich se totiž na zimu uzavře. Druhým tématem bude africký mor prasat. Veterináři v Libereckém kraji se totiž obávají, že by se nákaza ze sousedního Saska mohla rozšířit i k nám. Některé úzké silnice v oblasti právě rekonstruované křižovatky Rádelský mlýn se uzavřou. To je verdikt Libereckého kraje, který k tomuto kroku přistoupil na žádost krajské správy silnic. Krajská správa silnic Libereckého kraje jako majetkový správce krajských silnic nás požádala o dopravní opatření. Konkrétně nás požádala o zjednosměrnění úseku silnice 3. třídy mezi Jeřmanicemi a osadou obce Rádlo Milíře. A dále nás požádala o zjednosměrnění úseku silnice 3. třídy mezi místními částmi měst Hodkovice nad Mohelkou a Rychnov u Jablonce nad Nisou, konkrétně Radoňovicema a Pelíkovicema. Hlavním důvodem zmíněných omezení je zvýšit bezpečnost řidičů. V souvislosti s přestavbou křižovatky Rádelský mlýn si totiž řada z nich právě přes zmíněné úzké silnice zkracuje cestu a takových řidičů neustále přibývá. Že na základě žádosti a projednání se všemi obcemi a policií České republiky jsme rozhodli od středy 18. listopadu o zjednosměrnění silnice mezi Jeřmanicemi a Milířemi, takže doprava bude průjezdná nebo možná pouze od Milířů do Jeřmanic. Co se týká úseku mezi Pelíkovicemi a Radoňovicemi, tam jsme rozhodli o úplné uzavření této pozemní komunikace mimo dopravní obsluhy a veřejnou linkovou autobusovou dopravu. Také je to od 18. listopadu do konce zimního období, a to do 31. března dalšího roku. Těmito opatřeními chce Krajský úřad Libereckého kraje docílit toho, aby řidiči uzavřenou křižovatku Rádelský mlýn objížděli po stanovených trasách. Pokud jde o samotnou přestavbu křižovatky, tak ta prý běží podle plánu. V současné době probíhají práce na novém jízdním pásu ze směru od Liberce na Turnov, na který by měla být doprava převedena 19. prosince. Na zimní období od toho 19. prosince do poloviny února se předpokládá, že doprava na té hlavní trase silnice 1.35 bude vedena v režimu 2+2 jízdní pruhy oproti stávajícímu režimu 2+1 jízdní pruh. A teď už k africkému moru prasat. Krajská veterinární správa je teď v pozoru. Asi 60 kilometrů od českých hranic v sousedním Sasku je totiž ohnisko. Více o tom nám poví radní Václav Židek. Africký mor prasat je vysoce nakažlivé virové onemocnění, proti kterému neexistuje žádná vakcína. Nakažená zvířata se neléčí a musí se usmrtit. Mor napadá jak divoká, tak domácí prasata. A právě toho se teď obává Liberecký kraj, který je nejblíže ohnisku v sousedním Německu. Aktuálně jsme spíš na takovém pásmu sledování, protože potvrzený výskyt je u Görlitz, takže zhruba 50-60 km daleko, ale byla stanovená linie kolem hranic, vlastně všechno, co děje nad silnici první třídy 13, 14 a 10, tak tam je vlastně ta sledovaná oblast, kde se odebírají z každého mrtvého kusu vzorky i zastřeleného, i sraženého. A vlastně je tam intenzivní odlov. Podle informací z krajské veterinární správy se zatím nákaza šíří podél dálnice A4, tedy z Polska přes Görlitz dál na západ. Kdyby se ale posunula víc na jih, tedy k nám, nastal by velmi vážný problém. Krajská správa je proto v úzkém kontaktu jak s mysliveckými sdruženími a chovateli prasat, tak právě s krizovým odborem na krajském úřadě Libereckého kraje. My vlastně jsme spíš takový koordinátor a budeme informovat jako normální nemysliveckou veřejnost, která prostě dostane od nás ty základní informace, že určitě hlásit všechno, co najdou v lese uhynulého, určitě nedovolit psům, aby se k tomu přibližovali, a nemusí se bát, není to na člověka přenosné, takže nic jim nestane. Ale hlavní riziko, že by to mohli roznést do drobných chovů třeba. A právě to by mohlo výrazně zasáhnout do ekonomiky. V ohrožení by se ocitly především zdejší chovy prasat, kterým by hrozila likvidace. Veterináři v Libereckém kraji tak mají nejvyšší pohotovost. Sledují se zásilky vepřového masa ze zahraničí a více se kontroluje i činnost jatek. Jde vlastně opravdu jenom o to, že jde o preventivní opatření zatím.
Nebude se dělat nic razantního, ale černá zvěř je všeobecně přemnožená, takže proto ta redukce intenzivní, aby se snížilo riziko toho přenosu vlastně přes ty hranice k nám. V případě, že by se nákaza i dál šířila, přistoupí Liberecký kraj k výstavbě elektrických ohradníků a instalaci pachových odpuzovačů podél hranice. V Německu podél hranice s Polskem se teď snaží zabránit dalšímu šíření nákazy i pomocí pátracích psů a dronů. Vyhledávat mají uhynulé divočáky. A informacemi k africkému moru prasat 3. listopadový díl krajského magazínu uzavíráme. Já vám přeji příjemné podzimní dny, hlavně hodně zdraví a za týden se budu těšit opět na viděnou s novinkami z Libereckého kraje.